Nyní si určíme nějaké základní vlastnosti kvadratických funkcí. Ukážeme si tedy znovu nějaké tři příklady a na těchto třech příkladech si popíšeme, jaké může mít kvadratická funkce vlastnosti. Mějme první příklad, y1 se rovná x na druhou, vezmeme ten základní, potom y2 se rovná a já už rovnou ukážu ten převod na čtverec, jelikož nebudu vycházet z kvadratické funkce jako z jejího obecného předpisu, ale budu vycházet už z toho převodu na čtverec, protože by se dalo na čtverec ta kvadratická ten předpis převést. Takže uděláme třeba minus x minus 1 na druhou plus 2, další příklad, a pak třeba y 3 se rovná x minus x na druhou, takže tady necháme plus, dáme minus x na druhou minus plus 2. Budeme mít tyhle tři příklady. A u nich si určíme vlastnosti. Jelikož jsou tři, tak si připravíme tři stejné, stejně velké kousky, aspoň zhruba, a budeme kreslit. První tvar Y se rovná X na druhou. To je ten základní tvar. Ten už umíme nakreslit, klidně i poslepu, protože ho děláme neustále a vypadá zhruba takhle. Tohle je graf funkce y1. A nyní k vlastnostem. Tak začneme. Definiční obor. Definiční obor jsou všechna reálná čísla, jelikož definiční obor každé kvadratické funkce jsou vždycky reálná čísla. Co obor hodnot? Obor hodnot vidíme, že to je to, co čteme na ose y, a na ose y jdeme od 0 do plus nekonečna. Žádné záporné hodnoty nemáme. Tedy výsledkem je interval od 0 do plus nekonečna. A ta nula tam samozřejmě patří, protože v nule máme hodnotu právě nula. Takže tenhle bod patří do toho, co uvažujeme. Monotónnost. Vidíme, že roste, ta, ta funkce roste v intervalu od nuly do plus nekonečná, tedy roste v intervalu od nuly do plus nekonečná a klesá v intervalu od minus nekonečna do nuly. To je jedno, jestli tu nulu zahrneme nebo ne, ale lepší je zahrnout. Vidíme, že tady klesá až do nuly a od nuly dál zase roste. Takže tolik, tolik k monotónosti. Vidíme, že například je sudá, jelikož je souměrná podle osy y, takže je sudá. Vidíme, že není lichá. To si zase můžete uvést jako cvičení, můžete si to vyzkoušet podle toho předpisu to poznat. Je z dola omezená. Je z dola omezená. To vidíme, že tady bychom mohli vzít třeba minus jedničku a graf téhle funkce nepůjde níž než ta minus jednička, tím pádem můžeme říci, že je z dola omezená. A nahoru roste nade všechny meze, takže ze, ze, zhora omezená, ze zhora omezená není. Má minimum, minimum, a to v bodě 0,0. Minimum v bodě 0,0. To, že má minimum, znamená, že má vrchol. Jelikož v tomhle případě je nakloněná, jelikož tady je kladné číslo, takže je nakloněná nahoru a ten vrchol je to minimum. Pokud by byla nakloněná směrem dolů, tak maximum by byl ten vrchol. Tady vidíme, že minimum vždycky musí mít, pokud je... Pokud je to parabola, protože má nějaký ten vrchol, a ten vrchol vždycky bereme jako to minimum. To je buď to minimum nebo maximum. Tady je nakloněná směrem nahoru, takže ten vrchol je minimum. A nakonec není periodická. To vidíme. Není žádný úsek, který by se opakoval. Tedy není periodická. Zkusme si další příklad, třeba y2. Rovná se x minus 1 to celé na druhou, plus 2. Tak, nakreslíme si graf. Buď to byste si mohli zkusit sami nakreslit graf jakýmkoliv způsobem, anebo to uděláte tak, jak já, že si řeknu, aha, tak Ačko je kladné, takže půjde nahoru, minus jednička, takže půjde o jedno doprava. Já tady ještě nanesu nějaké jednotky. Minus jednička, takže půjde o jedno doprava ta parabola a o dvě nahoru. Tedy vrchol je o jedno doprava, o dvě nahoru a jde nahoru, takže vypadá takhle. Právě, jelikož znám ty transformace, tak můžu takhle rychle nakreslit graf a nemusím to nějak extra řešit. A poznám to. K tomu jsou dobré ty transformace. Já si řeknu, aha, půjde o jedno doprava proti znamenku, půjde o dvě nahoru, takže ten základní tvar, který jsem měl v hlavě, jsem posunul o jedno doprava, o dvě nahoru a dostal jsem graf té funkce. A teďka můžeme určovat definiční obor, zase reálná čísla, to má každá kvadratická funkce. Obor hodnot tentokrát jde od dvojky, jelikož jsme o dva nahoru posunutí, tak od dvojky do plus nekonečná, znovu vidíme z grafu, tedy obor hodnot je od dvojky do plus nekonečná. Monotonost roste v intervalu roste v intervalu od jedné do plus nekonečná v zahrneme tu jedničku, takže v intervalu od 1 do plus nekonečna. Naopak klesá od minus nekonečna do jedničky. Tam vidíte, že v tom bodě x1 se to láme, takže klesá, klesá v od minus nekonečna do jedničky. Zase ty krajní body můžeme zahrnout a nemusíme. Vidíme, že teďka už není sudá, jelikož je posunutá mimo tu osu y, takže ten vrchol není na ose Y, tím pádem nemůžeme takhle hezky překlopit, takže není sudá a ani není lichá. Není sudá ani lichá. Jelikož ten vrchol se posunul mimo osu Y, tak už nemůžeme brát tu souměrnost. Ta souměrnost už nefunguje podle osy Y, jelikož pokud bych tohle překlopil podle osy Y, tak dostanu jiný graf. Takže není sudá. Co dál ještě? Vidíme, že je zdola omezená zase z dola omezená. To vidíme. Má minimum, minimum je zase vrchol. Minimum. A to minimum je v bodě 1 a 2. Tady má minimum v bodě 1 a 2. A není periodická. To není žádná kvadratická. To zase vidíme jednoduše. Tady není žádná perioda, která by se opakovala. To není nikdy u žádné paraboly, takže všechny, všechny kvadratické funkce nejsou periodické. Co poslední příklad, y se rovná, y3 se rovná minus x na druhou plus 2. Jak vypadá graf? No tentokrát vidíme, že ačko je záporné. A jelikož je ačko záporné, tak ten graf půjde dolů a máme tady pouze ten posun T plus dvojky na konci, takže z toho základního tvaru, který vypadá zhruba takhle, z toho základního tvaru se posuneme o dva nahoru, takže budeme, ten graf bude vypadat zhruba takhle. Tohle Tohle je ten základní tvar y se rovná minus x na druhou a ten se posune o dva nahoru díky tomu poslednímu číslu. To poslední číslo není v závorce s x na druhou, není uvnitř jako tady to číslo, je to pouze to číslo na konci a to mi posouvá nahoru celý graf. To poslední číslo mi určuje posun nahoru a dolů, to číslo uvnitř závorky mi určuje posun doprava nebo doleva. A znovu jdeme na věc, definiční obor, reálná čísla jako vždy, obor hodnot v tomhle případě. Jdeme od minus nekonečna ze záporných hodnot. Ty záporní hodnoty, ta parabola jde až dolů, nade všechny meze, nebo pode všechny meze. A končí ve dvojce, tohle je hodnota 2, to je ten posun do dvojky. Takže ten obor hodnot je od minus nekonečna do dvojky včetně. Monotónnost. Roste, to vidíme, že roste od minus nekonečna do nuly, klesá v intervalu klesá od nuly do plus nekonečná. Vidíme, že ačkoliv ten vrchol je posunutý, tak je jenom posunutý na ose y, tím pádem ta funkce je stále sudá. Jelikož pokud graf zrotuji podle osy y, tak sudost zůstává, takže je sudá, je sudá, není lichá, žádná žádná kvadratická funkce není lichá. Co máme dál? Tady vidíme, že je zhora omezená, jelikož tady najdu hodnotu, například trojku, kterou ta funkce nepřeleze, takže je zhora omezená. Má maximum a vidíme, že maximum je zase tam, kde je vrchol. Vrchol je v bodě 0,2, tedy má maximum v bodě 0,2, to je právě ta souřadnice toho vrcholu, to vidíme i z tohohle předpisu, že ten vrchol je v 0,2 a je to maximum, jelikož ačko je záporné, ta parabola jde směrem dolů a tím pádem ten vrchol se stává maximem. Tady to byly minima, tady v tomhle případě je to maximum. A nakonec zase není periodická. Není periodická. Tohle je tedy zase základní určení nějakých vlastností, co se týče kvadratických funkcí. Zase záleželo by přesně na tom, jak je ta kvadratická funkce formulovaná v tom konkrétním případě. Ale vždycky, ať dostanu jakoukoliv kvadratickou funkci, můžu si s ní pohrát, převedu ji na čtverec, z toho určím souřadnice vrcholu, pak buď to určím ty souřadnice vrcholu a nastřílím boční hodnoty, anebo si určím ty posuny, ty transformace toho grafu a jak budu mít graf, tak vidíme, že úplně snadno můžeme přečíst všechny vlastnosti. Kdy roste, kdy klesá, definiční obor, obor, hodnot. To všechno se dá nádherně přečíst podle toho, jaký konkrétní příklad máme. Samozřejmě nemůžeme zase obsáhnout všechny různé příklady, ale uvedl jsem nějaké zajímavé, nějaké typické, Určili jsme si spolu jejich vlastnosti, takže si myslím, že u dalších příkladů to zvládnete. Tolik tedy k vlastnostem kvadratické funkce.